Peťo, já vezmu Briana klidně ještě jednou na video, jestli chce, Brian.
Jenna's up here. What should I do? Horse hold.
Peťo, chytej ty kluky za tebou, na, aby neutekli ti. Ano, vidím ho, říkala jsem mu. Já jsem sadím, že jsem už ho měl určitě, tohle už je po třetí. Myslím si, že pak ještě pár kluků by mělo jet na video, protože jsme nepustili hnedka od začátku. Že ale Robert, který byl, už jel kolem na levý straně zase, že jo? Takže někde jsou ty kluci ztracený. Okay, looks like there's three more boys for video and then I... Three more boys, please send them down. And Amanda, right after those boys, you can shut it down up top. Okay, thanks.
pulled. Let's make sure we keep the staff up there to pull, but a really good side slip for tomorrow's race day. You're gonna have to get a different radio, man. I'm sorry. Anybody near you that has a radio that's working? Veronica, Richie, copy, please.